pak osekat, to nevadí. A tady teda doufám, že tam je nějaký odpočet. Jo. Máš tam mě označeno? To se tam pak nějak to dá. Nedodatečně. A já vás vítám u prvního živého vysílání Mumraje. Jsme tu s paní ředitelkou Hankou Holou, která vede podpůrnou skupinku pro maminky, které trápí psychika. Ta vznikla v září v roce 2022 a teďko jsou tam nová volná místa, pokud se nepletu. Proto i toto vysílání děláme, abyste věděli, pro koho ta skupinka je určená a jestli je to právě pro vás a jestli byste se k nám chtěli přidat. Já děkuji. Na úvod, co bys si chtěla říct. Já děkuji za pozvání. Já myslím, že je to krásná příležitost trošku nahlédnout do zákulisí té skupiny, protože vím, že více lidí, kteří váhají, jestli je to pro ně, anebo možná i znáte někoho, kde si říkáte, že možná je to pro někoho jiného. A právě toto živé vysílání, anebo i záznam z toho vysílání může být užitečný pro někoho, kdo právě zvažuje, jestli se k nám má nebo nemá přidat. Určitě děkujeme za úvod. Já teda začnu s otázkama, které jsem si pro tebe připravila. Takže začneme tím, co už jsme zmínili, pro koho je skupinka určená. Krom toho teda, že je to pro maminky, tak pro koho přesně? Jak by si to definovala? Rozhodli jsme se, že tato skupinka je pro maminky a je to, jak z názvu vyplývá, pro maminky, které trápí psychika. A ta škála je poměrně široká. Skutečně některé maminky se nachází ve velice jako akutních, těžkých situacích, ale některé prostě jenom se necítí dobře. To znamená, není tam něco, že vy se cítíte až jakoby hodně špatně, vy méně špatně a to znamená, pro vás to je, pro vás to není. Já bych řekla, že to, co ty maminky spojuje, je to, že jim není dobře a cítí se nepochopené. Mají pocit, že nemají tu podporu, můžou se cítit i jako divně, zmateně, mohou se obvinovat, že oni to nezvládají a že jim okolí radí, říká, co mají dělat a oni cítí, že jim to, jako, že to není pro ně, že jim to nedává smysl. Takže pokud máte pocit, že nemáte tu oporu v okolí a že nevíte vůbec, jako, co se děje, proč se to děje, jak reagovat, máte spoustu informací, ale nevíte, jako, co je to správně. V dnešní době je těch informací hodně jako na sociálních sítích a vztlaky, respektující vychovat, co je člověk měl a neměl. Je to náročné. A ve chvíli, kdy pak se kvůli tomu až jako obvinujete a necítíte se dobře a má to skutečně negativní dopad i na to, jak vy fungujete a jak fungujete s dítětem nebo v rámci rodiny, tak tahle skupina určitě vás může inspirovat. Jo? Ve chvíli, kdy nemáte tu podporu ve svém běžném okolí, tak u nás věřím, že ji najdete. A jaká jsou teda ta témata, které řešíte od těch lehčích až po ty těžší třeba? Jo, velice často řešíme skutečně témata, které si myslím, že řešíte i v jiných skupinách. A konkrétně tato skupina se tam velice často objevuje téma spánku. Protože když ta maminka nemá dostatek spánku, tak ta situace je pro ní o to náročnější, o to těžší je to zvládat všechno. Takže spánek se tam objevuje velice často. Velice často se tam objevuje právě to nepochopení okolí, kdy ta maminka pak se kvůli tomu cítí dobře, může se obvinovat, takže i řešíme to, jak reagovat na to okolí, jak zvládat to, že teda to okolí třeba vás může kritizovat. A hodně se tam řeší vztahy, protože zase ty vztahy významně ovlivňují to, jestli tu situaci ta maminka zvládne nebo ne. Ať už je to velice často vztah s maminkou nebo s partnerem. Takže to jsou velké témata. A velice často tam mluvíme o hranicích, jak nastavit zdravé hranice pro dítě. A velice časté téma je téma vzteku. Takže to jsou, bych řekla, takové typické, vlastně běžné témata. A akorát to řešíme ve skupině, která se na to dívá jako velice citlivě a vnímavě. A věřím, že vlastně ty maminky se tam cítí komfortně v těchto tématech a že tam mohou říct skutečně, jak to cítí. A třeba i témata jako poporodní deprese nebo takového něco opravdu jako těžšího jste tam měli? Určitě. Patří to do této skupiny. Někoho se to týká a někoho ne z té skupiny. A my tam vždycky, když tam přijde nějaká nová maminka, tak sdílíme
co tam jsme dali, tak stručně ta nová maminka, pokud má chuť, tak může sdílet podrobněji ten svůj příběh, to, co vlastně každou tu maminku potkalo, což je vlastně úžasná možnost to sdílet. A takže jednak se tam dozvídáme ty různé příběhy a můžeme se podpořit v těch konkrétních příbězích. A je tam i téma poporodní deprese. A já ti dám slovo, doplním ještě další otázky, jsme něco zapomněla. Já jsem tam chtěla popíchnout, nebo aby si zmínila, že jste tam vlastně vyřešili. Pomohli jedné mamince, která přišla o miminko chvilku před porodem. A jak to vlastně probíhalo, nebo samozřejmě to je jako soukromí, ale jak ona se cítila na začátku a s čím odcházela. Jasně, dostáváme se k tomu, že tam řešíme i ty běžná témata, i ty těžší. Ty jsi zmínila to jedno, kde nám vlastně maminka dala právě referenci, proto o tom tady mluvíme, kdy jedno z těch těžších témat, ať už je to teda jedna věc je poporodní deprese a další věc může být třeba i úmrtí nenarozeného miminka, kde právě maminka říkala, že velice oceňovala, že v této skupině to mohla sdílet a že díky tomu se s tím traumatem vypořádala. Takže i taková témata tam padají. Když bych ještě měla doplnit nějaké další těžší témata, tak se tam objevuje i téma sebevražedných myšlenek, protože ve chvíli, kdy ty maminky se skutečně dostanou do jako těžších stavů, náročnějších, tak jako je to tak, že to k tomu patří. Výhoda té skupiny vnímám v tom, že tam je nás víc, které s tím zkušenost máme, že to téma uneseme, že ta maminka to může říct a vlastně jenom to, že to může sdílet, je obrovská úleva. A všechny pak jako víme, že to není, že by to chtěla udělat, ale že to je spíš jako zoufalý projev. Takže ta skupina je o tom, že tam může to říct, sdílet, tím se ji uleví a my potom řešíme spíš, co potřebuje. Jo? A ve chvíli, kdyby tam někdo přišel v akutním stavu, tak je super, že máme v zádech psycholožku, která tady tomu tématu se věnuje. Ale nicméně i tohle téma tam patří. A ještě poslední, co bych doplnila z těch, jako za mě může to být vnímáno jako těžší téma, netýká se to každého, tak to jsou třeba i antidepresiva, kdy, protože pro někoho to je cesta, někdo to nepotřebuje, někdo to potřebuje, a my v té skupině už jsme si hodně ujasnili, že se skutečně nedá říct, jestli to je jako správně nebo špatně, že to je individuální, ale že pro někoho prostě to je cesta. A tam třeba ty maminky díky tomu sdílení ve skupině se nemusí obvinovat, protože často s tím přijdou, že obvinuje okolí nebo obvinují oni sebe, že to bez toho nezvládli, a nebo i se inspirují, jak si najít jako vhodného psychiatra, co vlastně můžou chtít, co je správně, co je běžný projev, co není. Takže i třeba orientace i v tomhletom tématu, ač tam není psychiatr, tak to sdílení v té skupině může pomoci těm maminkám i si poradit s tímhle tématem. Mně ještě napadá jedna otázka, krom toho teda, že jsi ředitelka MUMRE, tak vedeš tu skupinku, tak jenom říct našim divákům, jaká je tvoje kvalifikace, nebo co vlastně děláš, kromě toho, že tady vedeš náš tým tady v MUMRE. Já ještě vedle toho jsem koučka, terapeutka, takže tady s těmi tématy se setkáváme i individuálně. Každopádně, když bych to vztáhla na tuhle skupinku, tak já ji vedu z pozice peer konzultanta a mám i za sebou kurzy, které mi pomáhají vlastně co nejefektivněji vytěžit tuhletu skupinu. Ještě jenom, ne každý ví, co znamená peer konzultant, tak jenom v nějaký krátký větě, jestli bys to shrnula. Peer konzultant je někdo, kdo si tím tématem prošel, komu to téma je blízké, a ono ve chvíli, kdy sdílíte s někým, kdo si něčím podobným prošel, tak to má úplně jinou úroveň. Tady v té skupině se to ještě násobí, protože je tam vlastně více lidí, se kterými se můžete identifikovat a kde máte vlastně to pochopení, což bych řekla, že maminky hodně oceňují, že se tam cítí dobře, ať už je to ta moje reakce, to, jak já reaguju, ale i třeba reakce těch dalších, že tam je velká míra pochopení. Ta síla té skupiny je, bych řekla, hodně unikátní v tomhle, a že se vzájemně inspirujeme a víme, že to, co funguje jedné, nemusí fungovat druhé, to znamená, nikomu nenutíme, že musíš udělat přesně tohle, což se jim nemůže dít, ale je tam to pochopení a ta inspirace skrz podobné zkušenosti. A my jsme to tady
párkrát nakousli, nicméně s čím odchází maminky z té skupinky, nebo co oni říkají, s čím jim pomohla? Že třeba čerpat z nějakých recenzí. Je to široká škála jako reakcí a těch pozitivních efektů. Co bych řekla jako první a co velice často říkám už po prvním setkání, je vlastně úleva. Jako úleva jenom z toho, že můžu sdílet ten svůj příběh, ta je jako obrovská. A určitě to pomáhá nalézat cesty v těch situacích, které jsem zmiňovala na začátku. A vidím tam, že to, jak sdílíme náhled na konkrétní situace, tak pomáhá těm lidem, že reagují třeba jinak a pomáhá jim to zlepšit vztah s maminkou i s partnerem, což zase pak následně jim pomáhá zvládat ty situace. Máme tam maminky, které jsou třeba jako v náročnější situaci, kde skutečně ta psychika jako je velice zatěžující, takže tam jsou pořád v takových vlnách, jo, že třeba tam mají stále ještě nějaké propady, ale díky té skupině ty propady zvládnou lépe, jo, že už je vidí jinak, už dokážou jinak reagovat a rychleji se dostat třeba z nějakého propadu. Tak to je také velký efekt. A řekla bych, to, co nás hodně spojuje, je prostě ta víra. Že tak, jak to sdílíme v té skupině, tak ta víra v to, že to zvládneme, že bude lépe. A že když někomu je zlé, tak ví, že má kolem sebe někoho, komu i třeba mimo tu skupinu pak může napsat, jenom to, že to může napsat. Tak je vlastně... Takže tam potom vznikají i nějaké přátelství, což taky potom pomáhá. Super. Ještě nakonec bych chtěla, jestli bychom divákům řekli, jak ta skupinka vlastně funguje, kdy se koná, jak se koná, co s dětma a jaká je cena té skupinky. Takže takové organizační informace. My se potkáváme 2krát za měsíc a o prázdninách se domlouváme, kdy se potkáme, tam ta intenzita je menší. S tím, že jsme vlastně po zkušenosti, kdy na začátku nechtěli jsme omezovat to, že nějaká maminka se nemůže přijít kvůli tomu, že nemá kam dát dítě, tak jsme říkali, že ty malé jako miminka prostě mohou vzít maminky sebou. A pak jsme zjistili, že některé maminky už mají větší děti, že to není vhodné, aby to dítě tam bylo. A tak jsme díky jednomu našemu sponzorovi, vlastně 2 sponzorům, jsme našli cestu, jak můžou chodit na tu skupinu a vedle toho mít i hlídání. Což jsem já, zdravím. Což je velice často Růženka, která krásně zvládá ty děti. Cena uvidíme, jak se bude vyvíjet, možná bych to nezmiňovala, každopádně se snažíme, aby ta cena byla symbolická, protože si uvědomujeme, že právě tahle skupina může řešit potom tu svoji situaci s různými odborníky a pokud nesežene někoho na pojišťovnu, tak to může být drahé. Takže toto je něco, co my říkáme, že chceme, aby prostě bylo fakt dostupné pro každého, anebo případně hledáme cestu, aby tato skupinka byla dostupná pro každého. Takže bych řekla, že ta cena jako není a nebude překážkou. Kdyby někdo měl pocit, tak ať se mi určitě ozve, protože cena nemá mít překážkou pro tuhle skupinu. A co by se ještě vzkázala maminkám, který uvažují, nebo třeba by ani nenapadlo, že by jim taková skupinka pomohla, tak prostě celkově maminkám. Pokud váháte, jestli ta skupina je pro vás, jako nějakým způsobem s vámi rezonuje to, co tady říkám, tak si dovolím říct, že to je pro vás. A ve chvíli, kdy si říkáte, jako, že vás to nějak neoslovuje, tak je to jasný, že to pro vás není. Ale pokud to jakoby něco uvnitř jako vás nahlodává, tak já mám tu zkušenost, že více maminek nám řeklo na skupině, že několik měsíců zvažovali, jestli se k nám přidat. A váhali a říkali si, ale já to téma nemám přeci až tak těžký, bez ohledu na to, jak těžký ve skutečnosti bylo, tak takové to snižování významu se často objevuje v těchto situacích. Nebo tak já přeci to musím zvládnout sama, a nebo váhání, jestli tak tam chodí asi jenom jakoby s těmi malými dětmi a tomu mým už jsou 2 roky, tak to asi pro mě není. Což to je nejtěžší. Taky nad tím poslední dobou přemýšlím, že si dáme nějaký jako pohovor, že bych se taky zúčastnila, protože Elišce budou 3 a je to fakt náročný a říkám si, uvidím, až půjde do školky, třeba to bylo lepší. Takže jsou stejně prázdný. Takže to jsou takové časté jakoby pochybnosti. Jo. Je to pro mě, protože a může vás tam napadat různé věci. Ale pak právě ty maminky, které tohle prožívaly, přišly tam a říkali, já jsem tak ráda, že jsem přišla. A
tak prostě říkám, přijďte na první setkání a uvidíte. Jo? A je úplně v pořádku, že po prvním setkání si řeknete vlastně ne, já to nepotřebuju. A to je v pořádku. Ještě se nám to nestalo, jo? Ale pokud váháte, tak já tvrdím, přijďte na první setkání a tam si to ověříte. Takže další setkání se koná kdy? Aby jsme rovnou pozvali na nějaký konkrétní datum. Už příští středu. A Což je 22, jestli se nepletu. Také tuším, že to je 22 a každopádně prostě se to opakuje stále dokola, takže pokud by se vám náhodou nehodil ten termín, je to vlastně pravidelně to máme od 16 do 17:30, ale pokud bychom zjistili, že to máme přesunout na jiný čas, tak je možné, že to přesuneme. Zatím je to takto a budeme se těšit, no, pokud cítíte, že to je pro vás, tak vás moc rádi přivítáme. Ještě kdyby maminky teda měly zájem, tak kontaktovat přímo tebe, nebo je nějaký registrační formulář, nebo jak to funguje? My máme na webu registrační formulář, kde můžete zaškrtnout konkrétní termín, případně pokud jste se zaregistrovali a zjistíte, že nemůžete, často je kvůli nemoci dítěte, že dítě je nemocné, nemám ho kdo jiný hlídat, nemůžu přijít. Takže v tom případě můžete zase přes ten registrační formulář se odhlásit. A pokud byste měli nějaké otázky, tak i na webu nebo kdekoliv na letácích je kontakt na mě a já velice ráda si s vámi krátce zavolám a odpovím vám na vaše otázky, abyste si mohli jako to lépe ujasnit, jestli chcete přijít nebo prostě odbourat jakékoliv pochybnosti, které máte. Super, tak já moc děkuju za rozhovor. To byla Hanka Holá, vedoucí naší podporní skupinky pro maminky a naše paní ředitelka. Děkuji. Tak my se loučíme a zase někdy při dalším živém vysílání. Ahoj. Dost dobrý. No tak. No hele, ještě mám 5 minut, než nám sem všichni mrazí.